Majetkové vyrovnání v lokalitě. Volně, já bych prosil pana tajemníka, aby to si vlastně uvedl. Tak je to akce, my jsme v radě města v podstatě v rámci stanoviska bytového domu přijeli nějaké usnesení. Tady jsou ta usnesení utištěná, kde byla podmínka vybudování parkovacích míst a ten stavebník měl takový nápad, že by koupil napřed pozemky od Šroubárny, nebo jak se to dneska prostě jmenuje. Skrůz Edvary. Koupili pozemky, na první etapě oni koupili pozemky od Šroubárny, aby mohli s námi pozemky směnit. My jsme v té lokalitě měli nějaký pozemek po bývalé ubytovně, máme tam nějakou komunikaci, která je bez chodníku, která je vyhovující. To znamená, že je to odbočka z ulice Kolonie doprava, když se jede. A oni tam vybudují v podstatě novou komunikaci, nový chodník. A s tím, že pro město řádí asi 12 parkovacích míst, vybudují pro město. A na tom pozemku, který směňujeme, tak část zůstane i jako parkovací místa pro ten bytový dům. Takže vlastně tam bude jako i kompletní. My do toho nedáme teda žádné peníze, oni tam bude jako i kompletní rekonstrukci, jak komunikace, tak chodníků, tak parkovacích míst. Ale tím účelem, aby se to tam vyrovnalo, je to majetkové vyrovnání a tam dramatický plán. Dobře, já bych do toho diskuzi. Já jsem se chtěla zeptat, jestli k tomu existuje nějaká studie, která by nám ukázala, jak to tam má vypadat. Protože jestli se počítá se 42 parkovacími místy, plus tam musí být zachovaná komunikace, co tady mluví o chodníku, tak v podstatě nemáme žádnou představu o tom, co tam má být, to je jedna věc. Druhá věc je, už tady byl zmíněn strategický plán, ve kterém řešíme parkovací plochy, koncepci přípravy, myslím, že tady jsme se o tom bavili poměrně podrobně a tato koncepce není hotová. Takže mně přijde předčasné se v tuto chvíli tím tady zabývat. A překvapuje mě, že bytový dům, ve kterém se domnívám lidé už bydlí, protože chodím okolo, tam se svítí, jsou tam zrovníky za okny, na balkonech, nevím, jestli už je přidělené číslo, protože jestli je spoludováno, nicméně hodně užívám, nemá svá parkovací místa. A je to mimo povolen, spoludován, není spoludován, ale byl jen povolen, užívám. Já se pokusím říct určitou formulaci. Nechci říkat, že se ten dům vlastně nepřísluší. Tento dům je v režimu stavebního úřadu. Stavební úřad je tam osoba, subjekt, který by toto měl všechno mít. Já nepochybuji o tom, že by měl být zkolaudován, že by měl mít ta parkovací místa. Já vůbec nevím, na základě jakého titulu se tam lidi vůbec dostali, to nevím. Ale tento dotaz samozřejmě můžu říct na dvě podřízené, na jednu podřízenou složku, tak zhruba malou podřízenou, a to je stavební úřad. A to tady jasně. To nevím. Jestli, já nevím, jestli to parkoviště je povoleno současně s tím domem, či nikoliv. V tom případě bychom měli vidět, jak to tam vypadá, že v jaké podobě to pak ještě bylo povolená rozpevněná plocha. A pokud není, tak mi to přijde jako velká závada, ale i tak se domnívám, že v tuto chvíli není čas na to, abychom to schvalovali, že tam bude parkoviště, že uděláme nějakou směnu, která nás nebude nic stát, ale určíme tu plochu, že tam má být parkoviště. Já se domnívám, že prostě tak, jak se bavíme o tom, že Šroubárna je v nějaké přerodu, mluvíme o tom, že prostě je to rozvojové území, které bude pokračovat dál. A bylo by fajn se zamyslet nad tím, jaká podoba má být i této příjezdové části. Prostor kolonie se poměrně kultivuje, což jako vidím jako velké plus, ale přijde mi škoda najednou říct, tady bude velké parkoviště a nazvat, aniž bychom viděli, jak to tam má vypadat. Pojďme to posunout, vyžádejme si studii. Mám vzhledu, můžu vám ukázat vám nějaký prvotní náčrt, není to parkoviště, je to komunikace, chodník a parkování na postraná té komunikace, takže to není jako parkoviště. 42 místa tam mají. Je napsáno 42 místa, ne? Takhle napsáno 42 míst. Já si myslím, že počítají s celým tím pozemkem, který je utratí. Ne, to ne. Je tady napsáno 42 místa. Vydržíte minuta, vám to přečte.
můžu na to navázat, to je bohužel zase jeden z bodů, který tady jsme potkávali celý 4 roky často, že prostě ty věci jsou nepřipravené a pak je spousta otazníků v tom, jako můj největší otazník je, že přece tohle to mělo být vyřešeno před vlastně vydáním stavebního povolení a ten dům je v podstatě podle mě hotový, takže nepředpokládám, že ho někdo staví na černo a ještě nemá pravomocné stavební povolení. A my tu teď jakoby následně po velmi jako dlouhé době o té době, co se začal stavit, řešíme parkoviště, takže to je pro mě jako velmi nejasný podklad. Já bych na to odpověděl takto. My tady neřešíme ani otázky po stavebním úřadu, ani neřešíme otázku parkoviště. Ale řešíme to, jestli my uděláme směnu pozemku, aby si Lipčická stavební firma, realitní SRO, mohla zrealizovat k tomu domu příslušná parkovací místa. Jestli to je nebo není legální, jestli tam ty lidi bydlejí, to já teď neřeším. On si prostě o to požádal, my jsme projevili určitou loajalitu a chtěl s náma provést směnu. My se bavíme o směně pozemku a nebavíme se o to. A ne, že to jako, když tak to pošlete kolem paní Černíkové. Jestli se můžu ještě teda zeptat, já předpokládám, že u takovéhle stavby město bylo účastníkem řízení. Něco si tam, je to tak pravda, tak by mělo být město účastníkem řízení. Tak a určitě se tam dávalo nějaké podmínky, takže minimálně rada města o tom něco musí vědět a tohle to přichází v úplně jiném čase, když ten dům je hotov. No, takže to si myslím, že ať si to budeme vysvětlovat, tak si to budeme vysvětlovat faktický stav je ten, dům je hotov, asi tam někdo svítí, staví v noci nebo nevím. A teď najednou teprve teď, po takhle dlouhé době, ten stavební potřebuje parkoviště. A druhá věc je ta, že opravdu to území nevíme, jak to zasahuje daleko, nebo až teď tady koluje nějaký obrázek, ale nemohli jsme se na to připravit. A hlavně celkově to území je velké a tahle ta stavba by tam třeba mohla nějaký větší záměr narušit, nebo nemusí. Ale určitě, já bych dovolím do počátku větu, tím, že tady bude kolovat nějaký obrázek, tak si myslím, že to už jako nedoženeme to, že tohle to byl opět prostě nedostatečný podklad. No tak vy jste ještě musím dopět, že to se nejedná o ten pozemek, který je schůlen dva, že dneska ty auta parkují. To je obrovské parkoviště. Na trávě se tam chaoticky parkuje. Tohle to území se jedná opravdu prostor té naší komunikace vedle zahrádky, která tam dneska je. Dál se to neřeší, dál je to soukromý pozemek. Protože z toho nákresu to na mě spíš působí, jako, že je to snaha o legalizaci toho parkování, který tam teďka je označen tím péčkem, parkuje se na trávě. Je to zkomunění, prostě komunikace chodníků i parkování. Já musím říct, že tady zazněly jakoby nepravdy, jo, že jakoby zastupitelstvo města tady ve stavebním řízení nějak jako něco povolil, nebo někdo něco někde povolil. Pokud já vím, záležitost toho bytového domu byla řádně podána na stavební úřad, proběhlo příslušné řízení, my jsme, a já teď nevím přesně detaily, kdo u toho byl, jsme s panem Hořínkem, Jiřím Hořínkem, myslím, že jsme o tom jednali, bavili jsme se o tom, muselo tomu být příslušné usnesení rady. Můžu to doplnit, tady máte radu, která se jmenuje rada 2/13, čili 13. rada v roce 17 se vyjádřila k té stavbě a samozřejmě chtěla ty parkovací místa, pravda, byste jako to chtěli každému domu. A ten investor nebo já nevím, kdo to staví, tak samozřejmě potřebují majetkové vyrovnání, aby mohl ty parkovací místa budovat, protože on je nemůže budovat na pozemcích, které majetkové nejsou vlastní. A my se dneska bavíme, aby to vymezilo o tom druhu, my jsme Lipčičáci, kdy se jde do domu, my tomu říkáme dům Bukovský nebo nějak prostě, já to číslo si pamatuju, tak je to ten malý prostor, kde stála ubytovná, kde nám dneska je to opravdu nezhledné, dvoumetrová lebeda, některá auta parkují, která tam mají vystavené mraky, nejsme schopni s tím pohnout, takže jsme prostě vyslyšeli tento návrh, nebo oni to jinak neskolaudou, já jsem přesvědčený, že to samozřejmě není skolaudované, ta druhá část mě nezajímá, jestli tam někdo vidí té věci stavebního úřadu, jo. Takže dneska jsme potom, kdy se tenhle ten prostor kultivoval, aby tak, jak je popsáno v návrhu, byla nějaká místa města, nějaká místa tomu. Jinak tam to prostě nemá jinak. Jinak je to troška dobrá konkurence. Tak.
Já jenom teda doplním takovou asi hypotézu, že pravděpodobně nějak vy jako vedení města jste to někde projednali a po tom roku 2017, nebo kde je stavební povolení, se to vlastně neřešilo a přichází nám to na stůl až teď. To je asi pravděpodobný sled toho. Samozřejmě, že pan Hořínek má několik možností. Buď může to parkoviště postavit a potom postavit barák. A on zřejmě, jak, já už jsem se na to v nějakém letě dotazoval, kdy ráčíte, pane, postavit to parkoviště, a on sdělil, že v okamžiku, kdy postaví stavební práce na bytu, začnou mu ty zemní práce tam. Já tohle nejsem bachy. Mě teďka něco napadlo, on to postupně dodával pan Hořínek, takže se trošku začal. On samozřejmě říkal starosta, on může postavit svoje parkoviště jenom pro svoje lidi o 20 metrů níž. Ty pozemky tam jsou prostě k dispozici. Ale on samozřejmě má být, že místo komunikace bez chodníků, komunikace mizerné, to postaví nahoře, polovinu míst bude pro ty lidi, polovina míst bude veřejná. To znamená, že má postavit chodník v komunikaci a postaví tady kolik 20 parkovacích míst nebo polovinu z těch míst. Takže to se dalo radě města asi můžu. Můžu to bezpočný nějak vpravit do toho usnesení, že teda jsme viděli teda tenhle situační zákres? Že to bude podle toho? Že teď je na výběr, buď to nechat a musíme parkovat na trávě dál, nebo tam postavit komunikace, jak to mohli. Myslím, že ta nabídka je celkem hodně účinně spolupracovaná. Já bych si dovolil, než budu číst usnesení, tak znovu pro lepší z toho přečtu, že je zde nabídka na vybudování parkoviště. Lipčická realitní společnost v rámci výstavby 21 bytových jednotek Letecká 747 nabízí městu vybudování nové komunikace, chybějícího chodníku a parkoviště na pozemcích číslo 63 a 65 a 58/1 v KUDELky. Jedná se o prostor bývalé ubytovny, na kterém je dnes provizorně zřízeno několik parkovacích míst. Vybudováno by bylo 42 parkovacích míst, s tím, že polovina by byla trvale vyhrazena pro majitele bytových jednotek 747, domů 747. Součástí akce je výkup dalšího pozemku, parcel číslo 5801 a předání městu. Náklad do města 2 káče. Ještě jsem chtěl dodat, že vlastně tato akce celá jako příjezd, chodník a parkovací místa slouží našim bytovým domům. Jeden bytový dům je bývalý, jak se říkal, tu bytov, na kterou se lidi dneska zrekonstruovali, mají z toho byty. A další domy jsou, jak říkal, patrovatel Zubkovský, jak se říkal, ty bytovky na tím. Takže tam tudy oni mají příjezd a tam oni parkují. Hlavně ten teda dům, to je bývalý ubytovný, tak tam parkuje hodně. Takže pro ně bude větší parkoviště a samozřejmě na úrovni, co si nebudou stát, ale takže že. Ten vývoj byl takový, že my jsme tam vlastně zbourali nějak tou naší, která nám najednou nějakým způsobem spadla, nemáme proč, nějakou bývalou boudu a na to jsme rozhodnuli štěr. Tam to lidi aspoň mohli kde parkovat, že dokud jsem dodala značka parkoviště, ale je to parkoviště prostě s přírodním povrchem, takže tady bude vybudováno. Pro ty lidi ne, pro ten bytový dům, ale pro ten dům, ty další bytovky, co jsou pořadí, příjezd a parkovat. Já bych navrhnul, zatím jenom navrhnul, že usnesení by mohlo znít tak, že Rada města souhlasí s vybudováním. Ne, nejste Rada města. Jste předtím četl to města. Jste četl to usnesení, co jste spadl. Jo, já jsem se pochopil, ne. To je v pohodě. Počkej, ale to je na půjdu. Usnesení musí pro katastra, musí být dobrou, ne usnesení. Sorry, já si říkám, vy mi říkáte sorry jako vždycky. Pardon. Zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemku parcelní číslo 58/28, ostatní plocha o výměře 114 metrů čtvereční a parcelní číslo 58/29, ostatní plocha o výměře 30 metrů čtvereční, vše v KUDELky od Lipčické realitní SRO, teď je adresa, v souladu s nákresem. Počkejte, tohle je usnesení pro katastr. Zatímto blokem může být doplněn. Může být doplněn, pro katastr to musí být doplněn. Takže, jak jsem přečetl, zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 6302 ostatní plocha u výměře 138 čtvereční KUDELky Lipčické realitní SRO pod Saharou 696-2566 Lipčice nad Vltavou za cenu 1 káče za metr čtvereční. Pozemky vznikly geometrickým oddělovacím plánem číslo 421/16/2018 z pozemku města, parcelní číslo 63 v KUDELky
a z pozemku 58/27 v Kápilenky do vlastnictví Lipčické realitní SRO pod zahradou 696-25266 Lipčice do Kvartalu. A teď tam dáme. Podmínkou realizace je realizace v souladu s výklesem příloha číslo 3, pomlčka ulice s parkovacím stáním, bytovým domu Letická 47, dokumentace pro stavbu bytového domu. Nebo tento výklad jsem pochopil, že je součástí dokumentace bytového domu. A tady je číslo výklesu C3. Jo, tady je číslo výklesu C3. Tomáš to píše, Tomáš. Já bych to už tak ukázal. Takže to, já bych spíš, co jsi říkal, tak já bych tam dal prodotelnině by to mělo. Můžete tam dát jenom dle příloh, dle dokumentace pro stavbu bytového domu, příloha číslo 3, C3, dle dokumentace pro stavbu bytového domu, příloha číslo C3, a teď je nutný tam napsat tu větu, cíla číslo C3. Ulice s parkovacím stáním. Ulice s parkovacím stáním. K BD, by to nebylo. A Letecká 747. Budete si přát ještě jednou přečíst to usnesení? Podmínkou realizace. Výše uvedené akce, tam je totiž toho výstavy, chodní, ani chodníci, aby to bylo jasný. Takže bych řekl, ještě jednou prosím tě, jasný. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem, když to teda toho pozemku, že o tom se jedná, že jo? Za předpokladu výše uvedených. Za podmínky realizace výstavby na dokumentace C3 ulice s naším uvedeným zařízením. Dokumentace ke stavbě nazvané C3 koordinační situační výkres. Tak já to tam tak dopíšu. Tak. Jo. Vy si budete mám být. Tak, Letecká 747. Je ten konec, to je to hlavně. Na této rozpisku předpíšete. Tak já ti to tam dokonce pošlu. Děkuju. Já všem jsem předsat. Teď se zeptám, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Všichni. Proti držel se.